Já se jmenuji Lukáš Eder, 6 let pracuji pro First Class CZ a Petra Kasanovu. Z toho 3 roky natáčím podcast Myšlením na vrchol. Do jednoho ze svých podcastů jsem pozval také Denisu Palečkovou. A její zkušenosti a myšlenky mě zaujaly natolik, že jsem se rozhodl do jejího retreatu pro páry přihlásit se svojí ženou. Nesnad proto, že by v našem vztahu bylo právě naštvání nebo nějaký přehnaný smutek. Možná spíš ze zvídavosti. A oba jsme objevili najednou nové rozměry. Zjistili jsme, jak hezky i po letech manželství začít o vztah pečovat. Jak jej začít vyživovat. Jak do něj i přes všechny povinnosti, přes všechny starosti všedních dnů vrátit lásku, vášeň a chuť do života. Proto jestli taky přemýšlíte o nějakém restartu pro váš partnerský vztah, tak já za sebe určitě doporučuji retreat pro páry. Za mě rozhodně nemáte co ztratit.